Dobrý den, mé jméno je Josef Ponikelský a zastupuji tady firmu Henley, jsme z Litoměřic. A já jsem tady dneska za tým automatizace a robotizace. Představujeme tady dneska aplikaci šroubování kolovrotním robotem značky Hanwha z Jižní Koreji za pomocí robotického šroubováku značky OnRobot. Celá ta aplikace je pojata bezpečně, to znamená, nemáme nikde žádný ostrý hrany, nic nás nemůže zranit. Jestli kdybychom tam chtěli dát ruku, tak si samozřejmě robot zastaví a nezraní nás. Kromě těchto kolovratních robotů umíme samozřejmě i průmyslové roboty, jednoučelové stroje a portálové systémy a lineární jednotky s pohonama. Tak, kobot víceméně je hodnej do různý škály průmyslu, může to být nějaká kovová výroba, může to být automobilový průmysl, ale může to být i nějaký servisní služby. Dneska už se ty koboti používají v běžném nějakým servisu či službách. Robotem lze nahradit operátora samozřejmě jenom v těch aplikacích, kde ta automatizace se hodí. My samozřejmě umíme nahradit prsty, to znamená dáme mu nějaký uchopovač, umíme nahradit oči, že mu umíme dát nějakou kameru, ale samozřejmě s tím citem a nějakým logickým myšlením je to vždycky složitější, ale pokud ta aplikace je vhodná na tu automatizaci, tak se to samozřejmě nějakým způsobem dá připravit. Co se týče nějaké budoucnosti s robotama, tak samozřejmě ta tendence je vzrůstající. Dneska každý cítí, že ty lidi pracovat nechtějí, anebo prostě ty lidi nejsou. Energetická krize, to znamená, naši roboti dokážou pracovat i ve stupních, kde není potřeba mít 20 stupňů, to znamená, nemusíte topit, nemusíte tam svítit, dáte tam robota a tu chvíli můžete nějaký peníze ušetřit. Samozřejmě, ve chvíli, kdy nasadíte robota, tak si nemusíte bát, že by vám utekl do nějaký jiný firmy, anebo by vám zaťukal na dveře a chtěl přidat.